Zdravím vás u dalšího Týden zamyšlení. A dneska mám takový téma, který je hodně prakticky použitelný. A já jsem nedávno jel s jednou z našich dcer v autě a díval jsem se, že si něco čte, tak jsem se jí ptal, co si čte. A ona mě řekla, že si čte něco o návycích, jak si vytvořit návyky. Ta knížka se jmenuje, myslím, Atomové návyky, nebo jak vytvořit atomové návyky. A já jsem se jí ptal, ať mi udělá vlastně souhrn toho, ať mi řekne ty nejdůležitější věci, které v podstatě by se daly použít. Jo. A ona mi to popsala a musím říct, že mě zaujalo vlastně ta jasná strukturovanost. Takže první ta věc, když si chceme vytvořit návyky, protože my vlastně, když se nad tím zamyslíme, tak my existujeme na nějakých programech, stereotypech a návycích. A když náš život není úplně jako něco, s čím jsme fakt spokojení, když tam něco nehraje, když se nám něco nelíbí nebo nějaká oblast nefunguje tak, jak bychom chtěli, tak to je vždycky otázka jenom toho softwaru, který jsme si vytvořili. To znamená návyků, přesvědčení a dalších věcí, které jsme vlastně za ten život nazbírali a ani si to často neuvědomujeme. Takže když chceme změnit vlastně ten kurz toho života, tak potřebujeme změnit i ty návyky, které máme, aby se to zase stalo automatický, ale tím správnějším směrem, který nám víc pomáhá a který nám vlastně dává větší radost v životě, protože to si myslím, že ten pocit té radosti a naplnění je v tom důležitý. Takže ona mi říkala, že tam jsou čtyři věci. První je, že když chceme vytvořit nový návyk, tak to potřebujeme přiřadit k něčemu, co už děláme, to znamená k nějakému starému návyku. Jo? Aby to nebyla úplně jako věc mimo to všechno, ale aby jsme to jako přidali k tomu. Jo? Takže potřebujeme napojit vlastně ten návyk na něco, co už stejně děláme, aby to pro nás nebylo tak těžké. Druhá věc, která je tam vlastně důležitá, tak je to, že musí to být viditelné. To znamená, když chcete začít chodit cvičit, tak si dejte třeba věci na cvičení do prostřed místnosti. Nebo když chcete něco začít dělat, tak si vytvořte velkou ceduli třeba. Tohle doporučuji já lidem na trénincích. Nebo to, co dělám já, tak já mám tady vlastně v pracovně mám lištu takovou na přitahování lezeckou a je mezi dveřma vlastně nad těma dveřma. Takže, ale už ji tady mám dlouho, takže je pro mě vlastně někdy neviditelná. Takže jsem si dal, takže tam nedosáhnu, jako tu stoličku plastovou z IKEA mezi dveře, takže když jdu skrz to vlastně, tak občas, když ji tam mám, tak si na to vzpomenu, vylezu nahoru, přitáhnu se a udělám to. Jo? Takže první je, že to musíte připojit k něčemu, co už děláte. Druhá věc je, udělejte to viditelný. Jo? Udělejte vyloženě třeba i nějaký vtipnej vlastně způsob, jak si toho můžete všimnout. Další věc je, mělo by to být pro vás jednoduchý. To znamená, měli bychom začít postupně. Jo, nemělo by to být nějak najednou prostě to chci všechno strhnout. 10 let jsem to nedělal a teď to budu chtít všechno dělat. A poslední věc, a to si myslím, že je velice důležitá, musíme to udržovat, aby nás to bavilo. To znamená, aby jsme to nedělali přes hranu, aby jsme to nedělali tak, že nás to nebaví. Aby jsme vlastně fakt neběhali, nebo necvičili, nebo neučili se, nebo já nevím, co potřebuje ještě dalšího. Způsobem, který nám bude fakt krajně nepříjemný, protože to pak nebudeme chtít dělat. Když to budeme mít radost, tak se k tomu budeme rádi vracet. Já třeba jsem takhle běhám celý život, běhám od nějakých třeba, nevím, 13 let, prostě baví mě to, ale běhám krátké trasy, běhám vyloženě tak třeba 3,5-5 kilometrů. A teď jsem se rozhodl, že to trošku prodloužím, ale říkal jsem si, že vlastně, abych to vydržel, aby to pro mě bylo zábavný, tak si to prokládám. To znamená, běžím nějak tak tu trasu, co jsem zvyklý, a pak třeba chviličku jdu, jako jenom jako, nevím, třeba 200-300 metrů si udělám takovou pauzu, ale jdu u toho a pak běžím. A takhle se prodloužím pauzou a běžím. Takže to udržuju pořád vlastně to a prodlužuju ty vzdálenosti a pak budu zkracovat ty místa, kde mezi tím vlastně si udělám tu pauzu. Takže to, co bych přidal ještě já k tomu jako pátou věc, která si myslím, že je velice důležitá, tak bych vytvořil nějakou silnou páku. Páka je něco, co vás jako opravdu bude nutit k tomu, pozitivně nutit vlastně to dělat. To znamená, já bych si ještě vytvořil k tomu silný proč. Jo? Proč tohle to vůbec chcete dělat? Proč se to musí stát? A to proč by nemělo být, protože už se to nedá vydržet, protože už jsem to zanedbával dlouho. To je takzvaný tlakový hrnec a to nám vlastně dlouho nevydrží. Když si to vytvoříme proč, protože chci vlastně fungovat ještě za 10, 20, 30 let vlastně tímhle způsobem. Protože chci vlastně se dostat sem a sem, protože mám zájem zlepšit svoji finanční situaci, aby se stalo tohle a tohle, abych podpořil třeba rodinu a mohl cestovat s nima na místa, které mě baví, nebo já nevím, co vás baví, co vás naplňuje. To znamená, vytvořil bych si silný proč, který bude pro vás ale potěšení, protože dlouhodobá změna se vždycky
musí nalinkovat na potěšení a ne na bolest. Takže jestli chcete si udělat cvičení, podívejte se na to, jaký návyky vás brzdějí, jaký stereotypy vás brzdějí, co byste chtěli mít ve svém životě za nový návyky a udělejte si ty čtyři body v podstatě v tom, co by vám mohlo pomoct vlastně nastavit, aby to opravdu vydrželo a podívejte se na to, co je to vaše silný proč a klidně mi napište do komentářů a já to potom klidně dám přečíst dceři, ať se na to podívá. Mějte se skvěle a těším se na další týdny zamyšlení. Ahoj!